Tak za ní zajdi a zanesi trochu vody. Nezlob se, ale my jsme tu... Takovou hloupostí přece nebudeme vaši dceru zatěžovat, pane. Jestli mi nedovolíte, abych šla dnes večer ven, já to beru dobře, dobře. No. Proč ji nechceš pustit ven? Co? Proč ji nechceš pustit ven? Já? Milagros navíc patří k babičce a jestli jí to dovolí babička, může jít a hotovo. Děkuju, slečno Viktorie. Paní, máma s tátou už to vědí, že jsme se s Rokem vzali. To je úžasný, tak to vám blahopřeju. Máte zetě jedna báseň, co? Halo? Jak se máš, Karolino? Počkej, co se děje, Karolino? Cože? Nemůžeš z toho projektu vystoupit, to nejde. Co? Ne, poslouchej, Karolino, počkej, uklidni se, poslouchej mě, hned zítra se sejdeme. Dneska večer to není možné, já... Nezlob se, Karolino, jdu na důležitou večeři. Ne, počkej, pokud je to tak, já si to teda zkusím nějak zařídit, jo? Přijď, probereme to. Čau. Ano, dále. Připravený? Na co? Jak na co? Jdeme na tu večeři. Milý. Ano? Stalo se něco neuvěřitelného. Co? Vyskytl se nějaký problém s tím projektem a já ho musím ještě dneska vyřešit. A nemůžu jít. Co? Ano, moc ti to vadí. Ne, teda ano, vadí mi to docela, jo. Milý, tenhle projekt je pro záchranu podniku zcela zásadní. Prosím tě, abys to pochopila a byla trpělivá, prosím. Říkej mi, milý, trpělivá. Hele, je dost pravděpodobný, že tam zůstanu a přespím tam, protože nechci jít v noci sama zpátky. Vrátím se zítra ráno. Budeš mi chybět, broučku. I ty mi budeš chybět, podnikateli. Ještě. Vstupte. Ahoj. Bernardo říkal, že se mnou chceš mluvit, ano? Ano. Jak se máš? Dobře? Já ano. Ale ty asi ne. Proč mi tohle říkáš? Proč? Ty to nevíš? Ne. Nic jsem ti neudělal, nevím. Ne. Mně ne. Své manželce. Ale... Ne. Ona mi nic neřekla. Mluví o tom celý dům. Neměl jsem to dělat. Byla to chyba. Muž, který bije ženu, je zbabělec. Angeliko, už jsem řekl, že to byla chyba a je to můj problém. Byla to zkrátka chyba. Tak dobře, ale nemluv se mnou tímhle tónem. Nejsem tvoje babička, ale vyrůstal jsi s mými vnoučaty a s nimi jsem tě vychovala. Něco ti řeknu. Jestli se dozvím, Pablo, že si na svoji ženu ještě jednou vztáhl ruku, nenechám to jen tak. Skončila jsi. Ne. Neskončila. Dávej na sebe pozor. Nebo se ti stane to samé, co Rysovi, zabijí tě. Vůbec ti nerozumím. Nedělej ze sebe hlupáka. Jednou mě přijdeš prosit o pomoc. A teď běž. Ne. Nebudu sedět se založenýma rukama. Ne. Máš smůlu. Otec Manuel tady bohužel není. Jak to, že tu není, Boubelko? Vždyť mi říkal, abych přišla na večeři. Nevím, co se stalo, ale nemohl tu cestu odložit. Bude tu zítra. On někam odjel? Ano, ale moc mi toho neřekl, jako vždycky, ale vypadalo ustaraně, to je pravda. Přišla jsem zbytečně. Jak to, že zbytečně? Povečeříš se mnou a hotovo. Tak jo, dobře. Výborně, zlatíčko. Hezky mi povíš všechny novinky. Je toho docela hodně, ale hlavně ti chci říct, že se teď pokouším, že se snažím trochu se zblížit se svou mámou. A vážně? Jo. To je moc dobré. Aby jsme měli hezký vztah. Co tady děláš? Chci mluvit s otcem Manuelem. Ten je bohužel na cestách. To je škoda. Přišli jsme zbytečně. Vracím se domů. Chceš lézt? Ne. Mili se mnou po večeří. Zvu i vás. Ne, děkuji.
Oh, nezlep se, ale já asi pojedu s Pablem. Dostanu se brzo domů. A bezpečně, bezpečně. No dobře, tak s ním jeď. A otci Manuelovi, neříkej ani slovo, chtěla bych mu to všechno povědět. Tak sama, dobře, jo? Ještě pusu. Ahoj, drahušku. Dobrou noc. Ahoj. Já už nemůžu, víš? Nemůžu dál. Dobrá. Karolino, uklidni se a pověz mi, co ti je. Nemůžu za to, ale jsem na tom zle. Snažím se na to přestat myslet. Snažím se utéct k práci, ale nejde ano. to. Ale proč? Práce totiž není všechno. Ne, jistě, chápu. Prosím tě, nemůžeme jít někam jinam. Nechci, aby mě někdo viděl v tom. Samozřejmě, pojď do pracovny. Ne, do pracovny ne, tam by mohl někdo přijít. Pojďme k tobě do pokoje, prosím. Ke mně do pokoje. Potřebuju s tebou mluvit. Chci, abys mě vyslechl. Už nemůžu, Federico. No. Už nemůžu. Je to strašná tragédie. Nechci se uklidnit, pro boha. Ale jak se můžu uklidnit, když si uvědomím, že jsem tchyně obyčejného řidiče, mám 100 chutí skočit z balkónu. Ne. Federico. Ano. Jestli mě máš trochu rád, zabij mě. Neříkej hlouposti, copak si myslíš, že mám radost z toho, že ten blbec je můj zeď? Ale tváříš se, že ti to nevadí. A nemám jinou možnost. Neboj se, můj plán jde zatím jako po másle, je to jenom otázka času, nic víc. Prosím tě, slib mi to, slib mi to. Slib mi, že to bude mít šťastný konec, že naše Vicky bude vdova. Slib mi to. Nepřeháněj, slíbím ti jedno. Slibuji ti, že se s tím ubožákem rozvede. Slibuješ mi to? Nejenom to, přísám. Teď je mi mnohem lépe. Děkuju za odvoz. Bylo mi potěšením. Mám ti uvařit kafe? Ne, děkuji. Nechám ti, aby ses mohla rozloučit se svým snoubencem. Myslím, že mu budeš chtít dát pusinku na dobrou noc, ne? Třeba jo, nevím. Dobrou noc. Dobrou. No, ano. Karolino, počkej, nezlob se, ale proč si spolu nepromluvíme jako dva dospělí lidé? Právě, že s tebou chci mluvit jako dospělá. Chci mluvit o tobě a o tvém vztahu ke mně. Co? O tom, že mi chybíš, že tě hrozně potřebuju a že nedělám nic jiného, počkej, než že myslím ne, na tebe. Karolino, nech toho, myslím, že si chceš trošku říct, nerozumíme. Chceš říct, že mě odmítáš, takže mě odmítáš? Ano, je mi to líto, ale ano. Chceš, abych odešla? Nech mě být. Řekni mi, jestli chceš, abych odešla. Řekni. Ne. Umřít. To se ti brzo splní, protože tě zabiju. A ty vypadni, hned vypadni z tohoto domu. Není to tak, jak si myslíš. Jak víš, co si myslím? Počkej, můžu ti to vysvětlit. Tak do toho. Dej mi aspoň minutu. Tak mi to vysvětli, zkus mi to vysvětlit. Karolíně nebylo dobře. To je vidět. Musela jsem si s Ivem promluvit. Myslíš si, že jsem pitomá, co? Milagros. Já jdu. Buď tak hodná. Radši odsud rychle vypadni, než tě schodím se schodu. Já ti to můžu vysvětlit. Stůj, nechoď nikam, poslouchej mě. Milagros, počkej. Nechej na mě, počkej, nech mě, počkej. Milagros, počkej, no tak.